Dobrý nápad, jak důstojně oslavit 90. měla Týnecká Java. Vypsání cílové jízdy pro všechny majitele a milovníky této značky přivedlo do továrny více než 1000 návštěvníků. My jsme počítali s tím, že po vzoru 85-letého výročí přijede 300-350 nebo při nejhorším 600 motocyklistů. 600 motocyklistů jsme napočítali v 10 hodin a kolona, která vedla od Benešova, byla celkem nekonečná. Finálně teď jsme napočítali poslední motocykl a je to finální číslo 850 motorek značky Java plus 10 automobilů rámcově je tady v továrně. Pro prvních 600 účastníků byla připravena památeční plaketa Javy s datem 17. srpen. Přesně 17. srpna před 90 lety totiž zakladatel značky inženýr František Janeček zaregistroval novou ochrannou známku Java. Ta vznikla spojením počátečních písmen jeho jména a firmy Wanderer, od které zakoupil licenci na výrobu motocyklů. Součástí oslav byl i křest zajímavé knihy 90 let výroby motocyklů značky Java ve fotografii. Ta obrazem i textem dokumentuje vývoj výroby od jejího počátku po současnost. Ostatně současnost si mohli návštěvníci prohlédnout i na vlastní oči. Továrna zpřístupnila velkou část svých výrobních prostor, včetně zkušebních dílen. Prohlédnout a osahat si bylo možné i Javu 660 Vintage, modely Java 350 OHC v provedení speciál, anebo nejnovějšího Scramblera. Nechyběla samozřejmě ani dvoudobá Java 350, která má dodnes oblibu zejména v zemích Jižní Ameriky. Opravdovým překvapením pro všechny byla česká a možná i evropská premiéra Javy 300. Je to určitě premiéra. Tyhle tu Javu 300 indického producenta Mahindra, tak jsme dovezli rámcově před 2 týdny. Máme tady 2 vzorky a na jednom se snažíme v tuhle tu chvíli naměřit emise. Máme nějaká vstupní data, ale ty hovoří o tom, že motocykl nesplňuje emise rámcově o 300%, takže se snažíme ověřit si tento závěr a současně vyjednáváme s výrobcem řídící jednotky společnosti Del Orto podmínky pro to, aby motocykl byl vybaven OBD1 v rámci homologace Euro 4. V Týnci bylo vidění opravdu mnoho a nebylo snad modelu, který by na parkovišti neměl své zastoupení. Ať už jako naleštěný veterán, nebo patinou zašli služebník pro každodenní ježdění. K vidění byl i unikátní pérák, ve skutečné velikosti vyrobený ze 22 druhů dřeva. Java připravila pro všechny své příznivce, kteří se sjeli nejen z Česka, ale i zahraničí, příjemnou akci. Názory mezi nimi na současnou produkci byly slyšet různé, ale přání k 90. měli hodně společného. Aby to takhle vydrželo a hlavně, ať mně se líbí to, co teď dělají, se mi líbí, tak ať jsem pokračují a ještě to zlepšují. A tím to jde čím dál víc. No, aby konečně dotáhli tu 1000, s tím jim držím palce. No, nějaký úspěšný projekty, o který by se zajímal celý svět.